Čau, přátelé. Nazdar. Jsme v Plzni. Plaza Place. Plaza Open Air 29. června. Jo. Tady budeme hrát. Tady na tom krásném místě. Krásným asfaltovém místě. Teď nevím, jestli tady budeme hrát koncert nebo basket. Já bych si zahrál nejdřív basket a pak bych dal koncert a po koncertě s někým bych si dal basket. Dobře. Co? Adam hrál vždycky basket, byl výborný, takže my se těšíme 29.6. Bude to tady úplně hustý. Končíme tady tour, takže ohromná party. Takže čau. Čau. Kdo tu teď mokne, zpívá pod oknem.